Golf LS Golf. We love Fashion TV! Podarilo sa nám v Prahe dať dohromady skvelý tým ľudí, keby som spomenul od modeliek, modelov, pak samozrejme je to make-up úžasný, ktorý make-up artistka udelala počas dňa. Teraz nastúpili vlasy od Toni & Guy, takže som naozaj šťastný, že Toni & Guy spravil výborné účesy. Dobrý večer, Zuzano, já bych se vás chtěla zeptat, jak se těšíte na dnešní přehlídku. Keďže som mala šancu trošku zahliadnúť do zákulisie, tak veľmi, lebo myslím si, že bude to niečo konečne výnimočné pre Prahu. Dobrý večer, Davide, já bych se vás chtěla zeptat, jak byste nám představil Galerii Royal. Dobrý večer, tak Galerie Royal byla původně zaměřená hlavně na belgické návrháře, jako třeba Anne Memmelster, Raf Simons, který je uměleckým ředitelem pro Jill Sander, pak tam máme Mason Martin Margiela, Veronique Branchino a Eve van der Worst. A nově taky máme Karla Lagerfelda, první linie pro dámy, a Lagerfelda pánského. My name is Roger Michael. I'm from London, and I run some of the biggest clubs in London. I work for Gucci at Jalouse, and I also work for the Embassy. And I think it's great. I really like what's going on here. You know, this is a very cosmopolitan city. Fashion TV.